kamarádka, která je taky na vozíku, tak má taky od pomocných chlapek fanečku Emu a díky ní jsem se dozvěděla potom, že tato organizace existuje. Já jsem vlastně toho psa taky získala díky aplikace App Pomáhej pohybem, kde je krásné, že lidé pomáhají pohybem pro nás lidi, co ten pohyb máme omezený. A bylo velmi pěkné, že i díky tomuhle se velmi rychle podařilo nazbírat ty penízky, které stojí vlastně ten asistenční pes. Tak Elza mi pomáhá, hlavně podává věci, umí otvírat, zavírat dveře, sundává oblečení, vytahuje prádlo z pračky a dělá kanisterapii. Hlavně je to parťák do pohody a nepohody, takže je se mnou pořád 24 hodin denně a prožívá můj život a je perfektní parťáčky. S mobilní aplikací App pomáháte pohybem. Jsme s vámi, skupina ČES.